Zkušenějším podnikatelům bude možná tato informace poněkud zbytečná, ale máme tu i ty, kteří ji přivítají. Když vám vysvětlím, že řízení firmy spočívá nejenom v řízení pracovního výkonu, ale také v kontrole, a pro kontrolu je nejlepší výsledovka, čili účet 710, ve kterém vidíte přehled výnosů a nákladů a z nich taky potom ten rozdíl, nejlépe za měsíc, kdy vidíte, jestli jste v plusu nebo v mínusu a jaká opatření musíte udělat pro to, abyste se dostali tam, kam potřebujete. Tahle výsledovka vám taky může ukázat, jestliže vám třeba účetní špatně zaúčtovala, nebo jestli se vám někde ztratily peníze. Správný manažer by měl na konci každého měsíce si tuhle výsledovku, čili účet 710, vyžádat a důsledně si ho zkontrolovat, případně nechat vysvětlit.